15. července se na židlochovickém náměstí konal již třetí ročník židlochovického Merun Kobraní. Samotnou akci zahájil starosta města inženýr Jan Vitula a spolu s ním se zahájení zúčastnil premiér České republiky Bohuslav Sobotka. Meruněk v minulém roce se pokusil přesvědčit okolí, že to s ovocem umí. Džemy a syrupy od Otaka. Ve které druhy hmyzu budeš připravovat? Cvrč. Na dnešní hmyzí nabídka zní teda cvrček na másle. Na másle s pečivem. Potemník brazilský na chili, což je takový velký moučný červ. Potemník brazilský? No, a já pak... to mám nějaký zofobas, to je latinsky. To je nějaký moučný červ. To je latinský potemník. Název zofobas. A dobře, pak bude smažený šváb. Kamera, prosím, na červíky. Zopovaz teda, jo? A je to ještě vidět veríky. Četá taková hodně málo známá surovina, což je škoda, kde je Peťo? Tak je to kvarok italský. On to zrychlí naopak, že jo? Tak já, jelikož krásná kombinace k Merunkám je právě karnevalní nebo ani čerstvý pomeranč, tak do toho ragu začnu připravovat. Jak jsou to vejc, karnaval? Co? Karnaval to. Basy, piva koupený, a jdem tam, kde pecele se paří. Tam, když lahváček zasvíčí. Židlochovická Merunka. Židlochovická Merunka! A pojďme si to všichni odstartovat, pojďme s náma. 3, 2, 1, Židlochovická Merunka, pojď. A jedička na to opatrně, ale pětka to chce, krásně. Nezapomeňte u toho taky žítkat a políkat. Jo, házejte si to rovnou jako do břicha, ale nevynechejte krk. Jo, pojďte, já se dívám, kde to mizí. Já se dívám, jednička tuší. Tak já tady odstartuju. 3, 2, 1, start, můžeme začít. 4 krevíků plněných meronkami z produkce a životovických zahrádkářů. Krevíkový král slyšel města Židlochovice pro... Rekord, co myslíte? Já myslím, že už udělám. Získává třetí místo Martin Hladký.
získává Maxi Meruňkový koláč, který darovala firma Karlova pekárna. A druhé místo tu máme, dámy a pánové. Takže druhé místo v soutěži pojídání knedlíků na čas za 24 snědených knedlíků získává Petr Matoušek. Potlesk prosím, Petr Matoušek získává druhé místo za snědený 24 knedlíků v limitu 15 minut. To je úžasný výkon a dostává dárkový koš, který darovala firma M plus J, jídelna Židlochovice. Gratuluji. První místo a titul knedlíkový král slunečného města za neuvěřitelných 30 snědených knedlíků získává Jaroslav Němec, bývalý výherce a teď už je letošní výherce soutěže v pojídání knedlíků na čas. Snědl neuvěřitelných 30 knedlíků a pokořil svůj rekord z minulého roku. Přesně tak, příště třeba 40 prý. Já bych jen řekl, že získává za první cenu dárkový koš naplněný regionální potravinou firmy Janíček a Čupa, výrobce uzenin ze Židlochovic. Takže... Z deštivého židlochovského Merunkobraní pro Českou televizi i reportér Aleš Habart.